Já jsem velmi rád, že zdravý rozum zvítězil a že jsme se měli možnost před malou chvíli dozvědět o tom, že ředitel Národního divadla pan Burián byl znovu tedy potvrzen do funkce ředitele Národního divadla. Pokládám to za velmi důležitý signál toho, že vláda je schopná naslouchat, že je schopná naslouchat nejenom parlamentním stranám, ale že je schopná naslouchat také občanům a názoru veřejnosti. Já jsem včera v zápětí poté, když jsem se dozvěděl o tom neuvěřitelném kroku ministra kultury Balvína, napsal dopis předsedovi vlády panu Rusnokovi a v tom dopise jsem ho požádal o dvě věci. Za prvé požádal jsem ho o to, aby zajistil, že se ředitel Národního divadla vrátí do své funkce. A za druhé požádal jsem ho o to, aby se postaral, že už nebude docházet do hlasování o vyjádření důvěry vládě k jakýmkoliv zásadním personálním změnám ve státních firmách, státních institucích a na ministerstvech. Já jsem velmi rád, že premiér této mé žádosti vyhověl a že byl ředitel Národního divadla do své funkce vrácen. Ten krok ministra kultury Balvína pokládám za zcela nepochopitelný, pokládám ho za arrogantní a pokládám ho za velmi hloupý. Protože pan ředitel Burián mohl zcela oprávněně řadu měsíců počítat s tím, že zaujme funkci ředitele Národního divadla, připravil si tým, připravil si konkrétní plány, záměry a pak v okamžiku, kdy mělo dojít k jeho nastoupení do funkce, tak zasáhl takovýmto nekompetentním způsobem ministr kultury. Jsem přesvědčen také o tom, že by premiér měl zlepšit komunikaci se svým vládním týmem, protože pokud není informován o tak zásadních věcech, jako je odvolání již jednou vybraného generálního ředitele Národního divadla, tak je asi ve vládě něco špatně a premiér by si měl zajistit, aby o těchto věcech věděl, aby se nestávaly bez jeho vědomí. To znamená, určitě z toho plyne poučení, že by měl jednoznačně zlepšit komunikaci se členy vlády. Platí také ten požadavek sociální demokracie, aby do hlasování, které nás čeká, už nedocházelo k žádným zásadním personálním změnám. Já se domnívám, že zejména vláda, která nebyla jmenována na základě dohody politických stran, zejména vláda, která nemá žádnou legitimitu, která by byla dána demokratickými volbami, tak by měla být velmi opatrná z hlediska toho, jakým způsobem zasahuje do chodu státního aparátu a jakým způsobem zasahuje do chodu jednotlivých firem, kde má stát podíl a účast a jednotlivých státních institucí. Jsem také přesvědčen o tom, a koneckonců jsem rád, že i tento bod je součástí dnes schváleného vládního programového prohlášení, že je naprosto nezbytné, abychom co nejdříve dospěli v parlamentu k dohodě o zákonu o státní službě. Protože pouze přijetí zákona o státní službě zabrání jakýmkoliv snahám o čistky v aparátě státu po každých volbách. Musíme si uvědomit, že teď nás možná čeká několik pokusů o sestavení vlády, čekají nás v každém případě dříve nebo později volby do poslanecké sněmovny a je nepřijatelné, aby každá vládní garnitura prováděla zásahy velkého rozsahu. To může vést absolutní destabilizaci státního aparátu. Proto jednoznačně sociální demokracie bude usilovat o to, aby byl přijat zákon o státní službě a co nejdříve jsme fungovali způsobem, který je v civilizované Evropě obvyklý. A ukazuje se, že ta naléhavost tady prostě je a že ta naléhavost je tady i po ustavení vlády Jiřího Rusnoka, protože její ministři se excesu dopouští a kdyby už tady takto jasně definovaný zákon byl, tak by možná k těmto věcem vůbec nemuselo docházet.